Genetičtí inženýři zkombinovali DNA několika zvířat a po městě se teď potulují skutečné příšery. Název filmu je Rampage Ničitelé a určitě si ho užijete. Příběh začíná na orbitální stanici Athena. Právě tam se prováděly nelegální experimenty. Nyní je stanice zničena, všude kolem létají těla. Poslední členka expedice hlásí do řídícího střediska, že experiment neproběhl podle plánu. Pokusný subjekt se osvobodil a řádí. Nikdo jí nevěří. Testovaný subjekt je obyčejná krysa. Ženě je zakázáno evakuovat se. Buď si může vzít experimentální vzorky a vrátit se s nimi na zemi, nebo se nevrátit vůbec. Žena se vrací do laboratoře. Zvedne nádoby se vzorky a uvidí to, co bývalo krysou. Teď je to ostnatá příšera velikosti koně. Ženě se podaří dostat k únikovému modulu právě včas. Příšera v bezmocném vzteku škrábe drápy po okně. Modul letí k zemi a vstupuje do atmosféry. Přesto je na radost příliš brzy. Poškozené sklo praskne a modul se zřítí. Přesuneme se na zemi. Setkáváme se s týmem primatologů. Vede ho Davis Okoye, snaží se navázat kontakt mezi skupinou goril a novým mladým samcem. Nováček je při pohledu na lidi nervózní. Najednou z houštiny vyjde obrovská albínská gorila. Situace se vyhrotí, samci se očividně nemají rádi. Když to malý primatolog vidí, vyděsí se a uteče. Nová gorila ho pronásleduje, ale albínská gorila blázna zachrání. Problém vyřešen. Ukáže se, že albín se jmenuje George. Davis George vychoval, stal se jeho přítelem a naučil ho znakovou řeč. George rozumí lidským emocím, má smysl pro humor a dokonce zná i některá neslušná gesta. Vědci jsou ohromeni tím, co viděli. Vědkyně dokonce s Davisem flirtuje, ale muži ignoruje. Cítí se mnohem lépe v kontaktu se zvířaty než s lidmi. Když Davis opouští park, vidíme na obloze nad jeho autem záblesk. Je to výbuch únikového modulu. Kanistry se záhadnými vzorky zůstávají neporušené. Padají do tří různých oblastí amerického národního parku. Jeden z kanistrů padá do Georgeovy ohrady. Gorila se podivného předmětu dotkne tlapou a přímo do obličeje jí vystříkne trochu zeleného plynu. Nastává další den. Zařízením zmítá panika. Davis je informován, že jeho mazlíček byl nalezen ve výběhu grizzlyů. A vypadá to, že tento grizzly měl smůlu. Davis prochází kolem pozůstatků medvěda a pokouší se s Georgem komunikovat. Gorila se necítí dobře a schovává se v jeskyni. Když vyjde ven, je zřejmá jedna věc. Obrovský primár se přes noc zdvojnásobil. Davis je šokován. Ale co se stalo? A hlavně kdo za to může? Samozřejmě bohatí lidé v luxusních kancelářích. Seznamte se s Claire a Brettem Wydenovými. Jsou to sourozenci a ředitelé společnosti, která provádí nelegální experimenty na orbitální stanici. Cílem projektu Rampage bylo zkombinovat DNA různých zvířat a vytvořit tak živou zbraň. Vždyť když se podaří proměnit obyčejnou krysu v monstrum, armáda za tuto technologii zaplatí miliardy dolarů. Nejdůležitější je získat vzorky, které spadly z oběžné dráhy. Za tímto účelem vyšle Claire do Wyomingu skupinu žoldáků. Mezitím se seznámíme s další hlavní hrdinkou, Kate Caldwellovou. Kate je genetická vědkyně. Ráno sleduje ve zprávách reportáž o havárii orbitální stanice. Jakási látka ze stanice byla dopravena na Zemi a nakazila několik zvířat. Například gorilu jménem George a náhodného vlka z Wyomingu. Žádné další podrobnosti se nedozvíme, ale Kate je vyděšená. Zdá se, že ví, čím byla zvířata zasažena. Mezitím má Davis potíže. Jeho chlupatý kamarád se stále mění. V krvi má neuvěřitelnou koncentraci růstových hormonů. Davis neví, co má dělat, ale řešení k němu přijde samo. Kate přijede do zařízení. Tvrdí, že George byl zasažen speciálním mutagenem. Ten dává jednomu zvířeti vlastnosti jiných druhů. Výsledkem je monstrózní hybrid, který může neomezeně růst jako žralok, běhat jako gepard a bojovat jako medvěd. Kate se podílela na vývoji mutagenu, což znamená, že může gorilu vyléčit. Kvůli svému zrychlenému růstu trpí primát nesnesitelným hladem. Při hledání potravy zničí klec a dostane se na svobodu.
Davis se pokouší gorilu spacifikovat, ale najednou se objeví vrtulník tajné služby. George padá k zemi, je střelen uspávacími šipkami. Podívejme se, co se děje ve Wyomingu. Žoldáci přistávají v lese a hledají kontaminovaného vlka. Jejich pátrání je úspěšné, ale místo vlka narazí na 10-metrové monstrum. Netvor celou skupinu zničí. Dokonce se vrhne i na vrtulník. V domnění, že vlk dojedl a odešel, si vůdce žoldáků oddechne. No, to by raději neměl. Mezitím jsou uspaná gorila, Davis a doktorka Caldwellová zajati agenty CIA. Skupinu vede agent Russell. Russellovým cílem je rodina Wydenových. Ti jsou již delší dobu podezřelí z vývoje biologických zbraní. Zmutovaná gorila je důležitým důkazem, který má být letadlem dopraven do centrály. Během letu Russell informuje Davise, že ho jeho nová přítelkyně podvedla. Kate byla z firmy dávno vyhozena a nemá ani ponětí, jak George vyléčit. Mezitím Wydenovi zjistí, že CIA zajala doktorku Caldwellovou. To by mohlo ohrozit jejich podnikání, protože Kate na ně má špínu. V tu chvíli Claire Wydenová najde řešení. Mutagen má zvláštní vlastnost. Všechny jeho oběti reagují na speciální nízkofrekvenční puls. Claire aktivuje vysílač na mrakodrapu v Chicagu. Nyní se kontaminované příšery sami dostaví do její kanceláře a navzájem se zničí. Claire použije jejich těla k opětovnému vytvoření mutagenu. Pokud jde o gorilu, signál k ní dorazí i ve výšce 10 000 metrů. Netvor začne řádit a zničí letadlo, čímž vyřeší problém s doktorkou Caldwellovou. Vysílač je aktivován, něco obrovského se začne pohybovat po řece směrem k Chicagu. Na neslyšitelné volání se řítí i vlk. George se probudí a rozzuří se. Zdá se, že Clairin plán vychází, gorila prorazí díru v letadle. Davisovi a Kate se naštěstí podaří nasadit si padáky. Russell je v bezvědomí a tak mu Davis musí zachránit život. Vrak letadla spadne do kukuřičného pole, zmutovaná gorila přežije a řítí se k Chicagu. Mezitím je kancelář Wydenových přepadena FBI. Claire je klidná, už se postarala o to, aby se nikdo nedostal k údajům o projektu Rampage. Zatímco Russell žádá o evakuaci, Kate se snaží usmířit s Davisem. Vzala práci u Wydenovy společnosti, aby zachránila svého nemocného bratra. Dívka netušila, že její experimentální vývoj bude použit k výrobě biologických zbraní. Chce se Wydenovým pomstít, Davis ji odpouští, konec konců teď mají společného nepřítele. Russell, Kate a Davis přijíždějí na vojenskou základnu. Vojáci sledují trasu příšer. Gorila a vlk se společně vydávají směrem k Chicagu. Davis vysvětluje vojákům, že tyto druhy nemohou spolupracovat. Zřejmě jen reagují na společné dráždědlo. Chicago musí být okamžitě evakuováno. Tato stvoření nelze zastavit běžnými zbraněmi. Netřeba dodávat, že vojáci jeho radu ignorují. Davis a Kate jsou vyvedeni z velitelství. Dívka se domnívá, že se musí co nejdříve dostat do Wydenovy kanceláře. Těžko by přivolali monstra bez bezpečnostních opatření. S největší pravděpodobností mají protilátku, která potlačí agresivitu zvířat a umožní vědcům je ovládat. Davis a Kate se rozhodnou z vazby utéct. Dostanou se k vrtulníku, ale tam už na ně čeká Russell. Agent je naštěstí nehodlá zastavit. Naopak, z vděčnosti za záchranu dává Davisovi klíče od vrtulníku. Zatímco je dvojice na cestě do Chicaga, vojáci dokazují, že Davis měl pravdu. Vlk a gorila si s vojáky snadno poradí. Plukovník nařídí evakuaci Chicaga, ale je pozdě. Ve městě je příliš mnoho lidí a příšery jsou příliš blízko. Navíc jsou neuvěřitelně obrovské a neuvěřitelně silné. Vlk a gorila dorazí do Chicaga. Postupují směrem k vysílací věži a ničí vše, co jim stojí v cestě. Vzpomínáte si, že do Národního parku nespadly dva kontejnery s mutagenem, ale hned tři? A tou třetí příšerou je obrovský krokodýl. Ani dělostřelectvo, ani letectvo nedokážou monstra zastavit. Vypadá to, že zničí vše, na co dosáhnou. Plukovník se rozhodne schodit největší možnou nejadernou bombu. Ta vyhodí do povětří polovinu města. Russellovi se tento nápad nelíbí a tak se také vydává do Chicaga za Davisem a Kate. Mezitím se Wydenovi chystají opustit kancelář.
Claire si všimne, že mají společnost. Davis a Kate se vloupali do laboratoře. Hledají důkazy, ale nic nenajdou, protože FBI už při prohlídce zabavila všechny pevné disky. Kate se však jen tak nedá. FBI sebrala téměř všechno, kromě chytrých termostatů, které lze použít k přístupu na firemní servery. Bohužel, úložiště je prázdné. Jediné důkazy, které zbyly, jsou uloženy v notebooku Wydenových. Kate odmítá odejít s prázdnýma rukama a prohledává laboratoř. Její podezření je oprávněné. Wydenovi skutečně mají protilátku. Bohužel, ji nemůže vzít. Claire se vyzbrojí pistolí a nařídí protagonistům, aby jí vydali lahvičky s protilátkou. Poté střelí Davise a donutí doktorku Caldwellovou, aby ji sledovala. Tu konec konců potřebuje k opětovnému vytvoření mutagenu. Wydenovi vystoupají na heliped na střeše mrakodrapu. Příšery se k ním řítí. Budova se pod jejich váhou začíná hroutit. Wydenovi nemají dost času na to, aby odletěli. Gorila dorazí k vrtulníku jako první a ulomí mu ocas. Vrak letí na doktorku Caldwellovou, ale náhle ji zachrání Davis. Ukáže se, že si na mrtvého jen hrál. Claire nezasáhla žádné životně důležité orgány. Tak co dál? Příšery řádí. Protilátka je pryč. Moment. Kate ukradla jednu lahvičku, vloží protilátku do Claireiny tašky a pak začne křičet, aby upoutala pozornost gorily. Konečně se zlodušce dostane odplaty. Claire je nyní uvnitř gorily, což znamená, že protilátka je také uvnitř. Claireyn bratr jde dolů do haly, tam na něj čeká Russell. Agent mu slíbí, že ho pustí, když mu vydá notebook s důkazy. Ten s radostí souhlasí a utíká pryč, ale ne moc daleko. Hned za dveřmi na něj spadne kus zdi. Davis a Kate nastupují do vrtulníku. Má zlomený ocas, ale nemusí vzlétnout. Stačí, když vytvoří alespoň nějaký tah a udrží se na vrcholu obrovské hromady trosek. Budova se hroutí. Davis a Kate úspěšně přistanou a najdou George. Ten se již vzpamatoval. Bohužel do šťastného konce je ještě daleko. Vlk a krokodýl se snaží dostat spod trosek a k městu se blíží stíhačky. Kate odchází kontaktovat armádu a zabránit bombardování. Ve městě jsou tisíce civilistů a příšery lze zničit i bez použití bomb. Přesně to teď dělají George a Davis. Nejprve Davis přelstí vlka. Ten se na něj vrhne a chytí se do krokodýlích čelistí. Co ale mohou udělat se samotným krokodýlem? Ani jedna střela, granát nebo raketa na něm nezanechá škrábnutí. George je vážně zraněn a brzy nebude schopen boje. Přesto je jeho lidský přítel v nebezpečí. Obrovský krokodýl se ho chystá spolknout. George udělá poslední úprk a probodne netvora kusem armovací tyče. Krokodýl je poražen. Kate a Russell informují vojáky a ti na poslední chvíli ruší letecký útok. Gorila se splnil sen. Davis přiznává, že ho George tentokrát opravdu zachránil. A co víc, zachránil tisíce civilistů. Gorila zavírá oči, ztrácí vědomí. Davis svého přítele oplakává, ale není k tomu důvod. Pamatujete si, že George má velký smysl pro humor, že? Ukáže se, že gorila si z přítele jen vystřelila. Všichni jsou naživu, takže je to opravdový happy end.